Vítejte u posledního konferenčního workshopu. Mé jméno je Vladimír Holubec a dnes si detailněji představíme nové řešení Field Maps. Field Maps je možné používat jak s ArcGIS Online, tak ArcGIS Enterprise a oba produkty proto budu zjednodušovat na portál vyjma situací, kdy rozlišení bude nutné. Tak pojďme na to. Podívejme se na současný stav mobilních aplikací. Máme tu aplikaci Explorer pro prohlížení map, máme tu kolektor, který slouží ke sběru a editaci dat v terénu, máme tu tracker, který slouží pro sledování naší polohy a mnoho dalších aplikací jako Workforce, Navigator, Survey a další. To jsou samostatné aplikace, které musíte jednu po druhé otevřít, pokud ji chcete využít, a musíte samozřejmě také vybrat tu nejvhodnější pro ten daný úkol. To se částečně mění s příchodem Field Maps. Esri vyhověla volání uživatelů a funkcionalitu některých samostatných aplikací zabalila do jedné jediné aplikace. To znamená, že Field Maps nyní integruje v sobě v rámci fúze aplikace Explorer, Tracker a Kolektor, tedy funkcionalitu dodnes 3 samostatných aplikací. Nyní tedy už nebudete potřebovat 3 aplikace, ale pouze jenom jednu aplikaci. K tomu Esri přidalo i novou webovou aplikaci, která slouží pro organizaci map v rámci té mobilní aplikace. Celé řešení Field Maps cílí na zjednodušení pracovního procesu. Důležitá je také otázka kontinuity Field Maps. Field Maps můžeme brát jako evoluci stávajících aplikací. Vazby na ty samotné aplikace, nebo na ty samostatné aplikace si všimneme hned, když se podíváme na obrázek, který vidíte v pravé části slajdu. Grafické rozhraní, to se v podstatě nezměnilo a uživatelům kolektoru a Exploreru bude určitě povědomé. Pracovní postupy zůstávají také stejné. Jen je vše zabaleno do jedné jediné aplikace. Nemusíte se tak vůbec přechodu bát, budete mít vše v rámci jedné aplikace hned po ruce, nebudete muset přecházet z jedné aplikace do druhé a vybírat. Co se týče těch starých aplikací, jako je ten kolektor, Explorer a Tracker, tak ty budou určitě ještě nějaký čas dostupné ke stažení, budou podporovány a budou dostávat aktualizace. Jen vývoj nových funkcí už se plně soustředí na Field Maps. S novou generací aplikací také přicházejí nové hardwareové požadavky. Pro mobilní platformu se systémem iOS platí, že je vyžadován alespoň operační systém iOS 13.5, což odpovídá dostupnosti na iPhone 6s. V případě Androidu je to verze 8 a Google Play Service 11.6. Co se týče Androidu, tak ten je 3,5 roku starý, nebo respektive Android 8 je 3,5 roku starý. Takže pevně věřím, že většina dnes dostupných zařízení nebude mít s tímto operačním systémem problém a tudíž bude na nich možné rozeběhnout Field Maps. Pokud přeci jen využíváte starší operační systém typu Android 7, podívejte se, zda dodavatel přeci jen nenabízí upgrade vašeho operačního systému na novější, a to nejen kvůli Field Maps, to i s ohledem na zabezpečení celého vašeho zařízení, protože je předpoklad, že novější operační systém by měl mít vyšší bezpečnost než ty starší. Field Maps dále vyžaduje pro svůj běh připojení buď to ArcGIS Online, anebo ArcGIS Enterprise. ArcGIS Enterprise je potřeba mít alespoň ve verzi 10.6.1 a novější. Ta webová část, o které se budeme bavit ve druhé polovině dnešního webináře, tam je potřeba mít alespoň ArcGIS Online nebo ArcGIS Enterprise 10.8.1, kam bude možné webovou část doinstalovat. Případně od verze 10.9 bude webová část již integrální součástí platformy. Samotná instalace mobilních aplikací je naprosto standardní. Využívá Google Play a App Store. Co se týče licencí, tak Field Maps nevyžaduje jednu konkrétní licenci nebo nějaký jeden konkrétní uživatelský typ. Je zde uživatelům dána poměrně velká variabilita nebo velká volnost. A samozřejmě podle toho, jaký uživatelský typ použijete, tak podle toho dostanete i patřičnou funkcionalitu.
Jak vidíte na obrázku, tak ten rozsah padá od naprosto žádné licence, kdy se vůbec do zařízení nepřihlašujete, až po doplňkové licence typu tracker. Tak, to bylo úvodem a nyní se pojďme podívat na naše mobilní zařízení k první ukázce. Zde vidíme pracovní plochu Field Maps s přehledem map. Když si kliknu na ikonu profilu, tak vidím, že nejsem vůbec žádným způsobem přihlášen. To znamená, v tuhle chvíli nevyužívám žádný uživatelský typ, prostě jsem si na aplikaci stáhl z App Storeu a využívám ji. Zde ji můžu využívat pro zobrazování veřejně dostupných balíčků jako Grand Teton National Park, případně veřejně dostupných map jako Hawaii Island, Lava Flow Risk a podobné. Pokud se přihlásím, tak začneme přihlášením pomocí uživatele typu Viewer. Uživatel Viewer má na rozdíl od toho nepřihlášeného uživatele tu výhodu, že může vidět i mapy, které jsou sdíleny sdíleny v rámci organizace, nebo jsou sdíleny s daným uživatelem. To znamená, v tomto případě je to mapa Rujan nad Ortofotem. Také pokud bychom měli přiřazenou k tomuto uživateli licenci na tracker, tak můžeme povolit nebo spustit nad tímto uživatelem sledování jeho polohy. Tak, z Viewera se přesuneme zase o stupínek výš a posuneme se k uživateli typu Creator. Dáme přihlášení, vybereme toho správného uživatele. Tak, nyní už jsme se dostali do rozhraní pod uživatelem typu Creator. Vidíte, že těch map je tady opravdu zase něco víc. Na rozdíl od toho Viewera, já teď tady vidím i svoje mapy. To znamená mapy, které mám v rámci svého obsahu, protože Creator už může vytvářet a vlastnit položky, tak ty zde potom uvidíte také. A to nejenom mapy, ale i offline balíčky, jako v případě toho elektrického vedení MMPK. Takže to jsou takové ty základní rozdíly toho, co který uživatel vidí. A nyní se pojďme podívat na obecné funkce Field Maps. Budeme pracovat s mapou Rujan nad Ortofotem, což je taková základní prohlížecí mapa. Když se podíváme, co vlastně mapa obsahuje. V tom horním panelu si otevřu seznam vrstev. Vidím, že zde mám několik vrstev mapových poznámek, k těm se dostaneme za chvíli. A dále tady mám vrstvy mapy. A vidíte, že těch vrstev v mapě je opravdu mnoho. Já mohu buď to vypínat, zapínat jednotlivé vrstvy v rámci té mapové služby, anebo i celou mapovou službu prohlížecí data, služba na daty Rujan, která je ze serveru Zeměměřického úřadu. Kromě toho tady mám opět možnost vypnout a zapnout vrstvu Moje trasy, což je vrstva, která zobrazuje polohu nebo zaznamenanou polohu pomocí funkce tracker. Takže to byly vrstvy. Dále zde mám možnost vyhledávat. Vyhledávání můžu provádět buď to standardně pomocí adresy, kdy zadám adresu a tu výslednou adresu dostanu, jako tady například Hyberneckou 24, což je naše adresa. Ke každému vyhledanému bodu pak je zde kontextová nabídka, kde je navigace, funkce kompas a vyhledanou adresu můžete ještě přidat do svých oblíbených míst. K tomu se ještě za chvíli dostaneme. Kromě adres ale můžu vyhledávat například i prvky v mapě, pokud to je samozřejmě na mapě nastaveno. Na této mapě a nad tím Rujanem, nad Ortofotem, mám nastaveno vyhledávání nad katastrálními území, respektive nad kódem katastrálního území. Pokud tedy zadám do prohlížeče kód katastrálního území, kde mám například 601 527, tak dostanu zvýrazněnou kresbu katastrálního území Běchovice. Takže vyhledávání se nemusí omezovat pouze na adresy, ale může velmi hezky fungovat i nad prvky v mapě.
Tak a nyní se dostaneme k tomu hlavnímu menu. To otevřeme pomocí 3 teček, což je takzvané hamburger menu, a zde vidíme další funkcionalitu, kterou zde můžeme využít. První možností je změna podkladové mapy. Pokud ji otevřu, tak vidíte výchozí podkladovou mapu a další dostupné podkladové mapy. Jsou to mapy dostupné v rámci vaší organizace. Já si například tuto ortofoto přepnu na základní mapu JTSK. Dále s ní budu pracovat. Další možností jsou, jak už jsem zmiňoval, záložky. Záložky, buď to máme záložky dané mapou, nebo takzvaná moje místa, což jsou oblíbená místa, která jsme si přidali do mapy. Já zde mám několik míst, mám tady například oblíbené místo v KCP, což je poloha KCP. Pokud si na ně kliknu, mapa mě nad něj zazumuje. Jak se takovéto místo nebo oblíbené místo vytváří? Těch možností je několik. Jak jsem zmiňoval, je to například pomocí vyhledávání, to znamená, když napíšu Hybernecko 24, tak mohu přidat adresu do mých míst. Akorát si ho pouze nazvu. Druhou možností jsou pak takzvané připínáčky. To znamená, vy si vyberete libovolné místo, do kterého kliknete, podržíte nad ním prst a objeví se vám takovýhle připínáček. Připínáček samozřejmě má zase svoji kontextovou nabídku. Ta jedna z možností je právě přidat ji do oblíbených míst. Takže já si ji přidám například sem a označím ji jako Žižkov. Vidíte, místo se mi tady zaznamenalo, je to takové červené, tak já pro lepší přehlednost se vrátím do ortofotomapy. Tak a tady vidím, že to místo je. K tomu se pojí další volby, a to jsou navigace, kdy vy můžete ke každému bodu vyhledat cestu pomocí předinstalovaných navigačních aplikací. Buď to pomocí S3 navigátoru, případně podle těch aplikací, které zde mám dále, což je Apple Maps a Waze. Pro mě rozhodně velmi zajímavá funkcionalita je takzvaná funkce kompasu. Když si na ní kliknu, tak vidím, že mezi mojí polohou a vybraným místem, ještě jednou, to nám zmizelo, mezi mojí polohou a vybraným místem se objevila taková červená tečkovaná čárka. Dole mám informaci, dole úplně vedle toho názvu Žižkov, mám informaci pod jakým azimutem ten bod se nachází a v jaké vzdálenosti. Tuto funkci můžete velmi jednoduše potom použít pro navigaci v terénu, pokud potřebujete vyhledat nějaké místo ze své polohy a dostat se k němu za pomoci nejjednodušších navigačních pokynů, jako je právě azimut a vzdálenost. Takže určitě doporučuji vyzkoušet i tuto funkci. Tak, když se přepneme zpátky do mapy, tak nám zde chybí ještě 2 věci, které jsem chtěl zmínit. A tou jednou je měření. Měření je velmi užitečná funkce, pokud chcete v mapě změřit od oka vzdálenost. Například asi takhle naklikám 2 body. A to teda úplně, se omlouvám, není vidět, ale když se teda zapneme funkci, když vypneme tu mapovou službu, aspoň si ověříme funkčnost vypínání, zapínání vrstev a nyní nad mapou zapnu měření. A budu si chtít přibližně od oka změřit vzdálenost na Hybernské, takže označím Hybernskou na jednom okraji, na druhém okraji, tak vidíme, že ulice je dlouhá přibližně 4,48 kilometrů, což ale můžeme velmi rychle převést na inteligentnější míru a vidíme, že to je necelých 479 metrů. Stejně jako vzdálenosti já mohu měřit i plochy. Přepnu na měření ploch a podíváme se, kolik tady například zabírá plochu přibližně. Samozřejmě toto území, na kterém se nyní buduje nový kancelářský objekt,
tak vidíme, že to je 1 setina čtverečního kilometru, což velmi jednoduše zase přepočítám na 0,76 hektarů. Takže velmi jednoduché použití těchto dvou šikovných funkcí. Tak a poslední věc, kterou jsem zde chtěl zmínit, je ještě funkcionalita takzvané značení. Značení, pokud jej zapnu, tak nyní mohu do mapy kreslit například šipky, linie, mohu je různě obarvovat, a samozřejmě mohu mazat, nebo mohu přidávat různá bodová oznámení. To jsou takzvané mapové poznámky. Když si budu chtít říct, nebo když budu chtít někoho navést k nám do firmy, budu mít takhle mapu, tak takhle najedu k nám nad firmu a připravím si šipku, abyste viděli, kde sídlíme. Ta linie není úplně rovná, takže tady se nabízí funkce vyrovnání a vypadá to nyní poměrně hezky. Opět můžu té šipce změnit barvu. Co se týče poznámek, tak poznámky ty jsou vázány na mobilní zařízení. To znamená, pokud sdílíte zařízení s kolegy nebo používáte více map, tak ty poznámky tam furt zůstávají. To znamená, bez ohledu na jakou mapu zapnete, bez ohledu na kdo se na to zařízení přihlásí, tak ty mapové poznámky ty jsou. Proto se doporučuje mapové poznámky dělit buď to těmi barvami, které jsme si ukázali, nebo pomocí vrstev. Tady vlevo nahoře je ikonka pro vrstvy, ale to nejsou vrstvy mapy, ale vrstvy pro mapové poznámky. Vy si velmi jednoduše můžete přidat další vrstvu, to znamená třeba VH. Bych si chtěl dát svoji pracovní vrstvu. Vidíte, ta vrstva je aktivní a pokud se vrátím zpátky do aplikace, tak vidíte, že ty poznámky, které jsem si tady vytvořil před chvílí, tu nejsou, protože ty byly kresleny do jiné vrstvy, takže já si sem můžu zase vytvořit úplně novou sadu mapových poznámek. Tak, mazání mapových poznámek probíhá podobně, poznámky si označíte. A jo, to jsem ještě vlastně zapomněl, to je ještě jedna dobrá připomínka. U každé poznámky, kterou si vytvoříte, je celkem jedno, jestli to bude bod nebo linie, tak vy můžete každou poznámku ještě popsat. Jsou tu poznámky, můžete zde mít za prvé štítek té poznámky a za druhé přímo nějaký textový popis. Tak tímto způsobem si můžete velmi elegantně mapové poznámky komentovat. Mapové poznámky, když se k nim ještě vrátím s poslední poznámkou, je možné ještě sdílet. Nyní jsme sice v needitovatelné mapě, ale i tak, protože jsem přihlášen pod uživatelem typu Creator, tak kromě toho, že tu mapovou poznámku můžu sdílet přes Facebook, Outlook, Teamsy, přes různé další klienty, tak je můžu vyzdílet do Argis Online. Sdílení do Argis Online pro sdílení do Argis Online je vyžadován právě uživatel, který má možnost sdílet nebo vytvářet prvky na Argis Online, protože když zde to značení nějakým způsobem nazvu, značení VH, řeknu, že je chci sdílet s celou organizací a uložím, tak vlastně se to značení odešle na náš Argis Online, kde se vytvoří úplně nová položka. Tak, to by bylo značení, to by byly tyto funkce a nyní se podíváme na další práci s mapou, respektive my jsme se dívali na online mapu, ale v rámci Field Maps, stejně jako to bylo v Exploreru, můžete pracovat i s offline mapami, které máte nahrané na Argis Online, případně na Portal for Argis ve formátu MMAPK. Já tu mám Mobile Map Package elektrické vedení MMAPK. Ten si pomocí ikony velmi jednoduše stáhneme. Tak, ten je stažený a když se podíváme zpátky, nebo respektive do té mapy, tak vidíme, že zde máme elektrické vedení za západ republiky, nebo západ a část Ústeckého kraje. S tou mapou mohu pracovat potom stejným způsobem jako s jakoukoliv jinou online mapou.
Tak a teď, co jsem chtěl ukázat, je velmi elegantní způsob, jakým se tyto mobile map package aktualizují. A když se přepneme do webového rozhraní, do webového prohlížeče, tak vidím, že tenhle mobile map package zde mám jako položku. U té položky je možnost aktualizace. Když na tu aktualizaci kliknu a vyberu si aktualizační balíček, nechám ji zaktualizovat, to je práce na několik vteřin, a vrátím se nyní do mobilního zařízení. Tak, buď to můžu počkat, než se ta aktualizace projeví, anebo potažením si můžu vyvolat aktualizaci. Vidíte, že u toho balíčku je teď nově viditelná informace, že jsou dostupné soubory ke stažení. To znamená, já si kliknu na tu položku, vidíte, že mě to nabízí stažení, takže já ji stáhnu, dojde k aktualizaci současné mapy. A jak mám dostaženo, tak si mapu otevřu a vidíte, že to byla původně jiná mapa před tu aktualizací a nyní se mi zaktualizovala, zobrazují se mi už zde úplně jiná data. Tedy velmi elegantní způsob, jak aktualizovat mobilní data. Tak, když jsme se teď prošli práci s mapou, tak malinko odbočím od těch postupů, nebo řekněme mapovacích postupů a podíváme se na vlastní možnosti nastavení v rámci Field Maps. Do obecného nastavení se dostaneme pomocí ikonky vlevo nahoře, pomocí ikonky profilu. Je to místo, kde jsme se před chvílí odhlašovali. Co se týče toho nastavení, tak zde máme nejdřív nastavení pro sběr dat. Ve sběru dat mohu nastavit, jaká nejnižší přesnost je dovolená pro sběr dat. Já tu mám 100 metrů, aby jsme mohli zde v místnosti vůbec nějaká data sbírat nebo s Field Maps pracovat. Samozřejmě vy zde můžete si nastavit třeba 10 metrů nebo 5 metrů, to záleží na vás. Já si zde nechám 100 metrů a nechám tedy jednotku na metry. Pokud bychom chtěli super přesná data, můžeme zde vynutit ještě 95% spolehlivost pro sběr dat na té nejvyšší úrovni. Dále je zde možnost průměrování GPS, to znamená, že GPS zaznamená více bodů a následně pro ten výsledný bod spočítá, nebo jej spočítá z průměru právě těch několika sebraných bodů. Možnost streamování, ta se hodí při záznamu tras, linií a polygonů, to znamená, že vy si nastavíte, za jaký časový úsek, případně za jakou vzdálenost vznikne nový bod a pouze se zařízením jdete a ten sběr dat se provádí na pozadí automaticky. Potom velmi často diskutovaná otázka je velikost nahraných fotografií. Velikost nahraných fotografií, buď to může být skutečná velikost té fotografie, kterou vám pořídí zařízení, nicméně některá zařízení mají opravdu velmi vysokou škálu pixelů, mají velkou podrobnost. To znamená, že ty výsledné fotografie mohou být poměrně velké a v případě více příloh i jak obsah těch přenesených dat, tak i těch dat uložených může poměrně rychle narůst. Proto vám Field Maps umožňuje ty velikosti různě upravovat podle vašich potřeb. Výchozí hodnotou je velikost velké. Jenom pro vaši představu, abyste věděli, ty velké snímky jsou v rozlišení, nebo ukládají se do rozlišení 980 x 1280 pixelů, takže i tak je to poměrně dostatečná velikost. Dále zde mohu ještě nastavit typy, nebo respektive chování sběru dat v relaci, s ohledem na relační data, a zda budu chtít povolit či zakázat přichytávání na existující data a na existující prvky. Toliko ke sběru dat. Pro uživatele, kteří vyžadují přesnější data, se bude hodit možnost zvolit si poskytovatele polohy. Máme zde v základu integrovaný, což je samozřejmě nějaký integrovaný GPS čip, který mám v zařízení. Případně přes tlačítko přidat můžeme přidat jakýkoliv jiný externí GPS senzor,
který napárujeme se zařízením přes Bluetooth. Dále zde máme profil. Ten výchozí profil je samozřejmě dostatečný, ale pokud používáte například nějaké korekční služby, tak se doporučuje používat vlastní profily. Ten vlastní profil může vypadat následovně. U toho profilu volíte, v jakém souřadnicovém systému vám vlastně ten GPS čip, nebo respektive ten souřadnicový systém vrací, nebo GPS vrací souřadnice, v jakém souřadnicovém systému vám GPS vrací souřadnice, dále v jakém souřadnicovém systému vy používáte mapy a následně můžete pro tuto kombinaci nebo tuto dvojici nastavit ještě tu správnou transformaci, jako tady mám já. Nicméně já budu, protože nemám korekční služby, jak budu pracovat s tím výchozím profilem. Následně zde můžeme nastavovat jednotky, jak pro měření, to znamená buď to metrické, případně americký standard, a dále jednotky pro souřadnice, vzdálenostní jednotky a pro plochy. Co se týče navigací, to je právě ta možnost, jak jsem zmiňoval, že pokud máme někde nějaký bod v mapě, tak se k němu můžeme nechat navigovat pomocí předpřipravených navigací. Vy si můžete zvolit, zase vždycky chcete, aby se vás ta aplikace Field Maps ptalo, jakou aplikaci zvolit, nebo si nějakou aplikaci můžete nastavit jako výchozí. Automatická synchronizace, zde si můžete nastavit, jestli synchronizace dat se budou na pozadí provádět automaticky nebo vždy pouze na vyžádání. Data v buňkách, nenechte se mýlit překladem, tak toto nastavení určuje, jestli chcete používat mobilní data pro synchronizaci a aktualizaci, případně pro stahování. Pokud to budete mít vypnuto, stejně jako v mém případě, tak synchronizace, aktualizace a stahování bude prováděna pouze při připojení na Wi-Fi. Pomocí tohoto nastavení můžete ušetřit poměrně velké množství mobilních dat. Co mně přijde jako velmi užitečná funkce, je odstraňování problémů, kde můžete zapnout nebo vypnout protokolování. Tato možnost vám na pozadí vytváří logy, které v případě problému můžete sdílet například i s naší technickou podporou pro lepší identifikaci problému. Tak a ještě k nastavení. Každá mapa má svoje vlastní, nechci říct nastavení, ale svoje vlastní možnosti, kontextové menu, to je vždycky schováno pod těmito 3 tečkami. Takže buď to běžně se zde objevují prvky jako detail mapy a přidat k oblíbeným, v případě editovatelných map zde ještě je možnost přidat offline oblast nebo nechat přejít mapu do offline režimu. To se podíváme za chvíli. Teď jsme probrali tak nějak jak to obecné nastavení, tak nastavení pro prohlížení map, tedy přibližně tu funkcionalitu, kterou obsahoval Explorer. Nyní se podíváme na sledování polohy. Sledování polohy, proto je tady ta sekce Moje stopy a velmi jednoduše, pokud chcete sledovat svoji polohu, tak prostě ji tímto způsobem zapnete. Pokud bychom se tady pohybovali déle, tak zaprvé tady vidíme moji polohu a pokud bych se tady pohyboval, tak se bude postupně zaznamenávat ten můj pohyb. Jak vidíte, jak jsem zmiňoval na začátku, opět zde mám i mapové poznámky, takže ty jsou skutečně sdíleny napříč mapami, ty jsou prostě uloženy na zařízení. Pokud chci sledovat, no, pokud pokaždé nechci pro zapínání polohy přecházet do tohoto hlavního menu a například nejdřív pracuji s mapou a až potom chci mapu začít sledovat svoji polohu do mapy, tak vždycky tady nahoře máte GPS banner, který vám dává aktuální přesnost. A pokud ho rozkliknete, tak kromě té informace o nadmořce, výšce, přesnosti, tady máte i možnost opět zapnout sledování polohy, takže nemusíte vždycky kvůli tomu zapnutí sledování polohy přecházet do té hlavní nabídky map, ale můžete to pustit vlastně z každé mapy. Abyste mohli sledovat svoji polohu, tak musíte mít, nebo respektive ten uživatel, pod kterým jsme přihlášení, musí mít přiřazenou licenci Tracker.
toho docílíte, nebo to nastavení většinou má na starosti správce vaší organizace, který v rámci Argis Online, případně portálu v sekci licence přiřadí. K tomu sledování bych ještě chtěl zmínit jednu věc, a to, že pokud vlastně přejdete, nebo to sledování nefunguje pouze ve chvíli, kdy ta aplikace je zapnutá, máte nějakou mapu otevřenou, nebo musíte tu hlavní nabídku map mít otevřenou. Ne. Sledování stop funguje pokaždé, pokud ta aplikace je zapnutá, ale i pokud je na pozadí. Pokud já v tuhle chvíli bych si chtěl například zavolat nebo spustit jinou aplikaci, například Survey raz, 2, 3, tak i tak se mi pořád ta pozice na pozadí zaznamenává. Jo? Výhoda toho trackeru je v tom, že ten je schopný běžet i na pozadí a je optimalizovaný, aby spotřeboval co nejméně baterie. Takže to byla funkce trackování a v češtině moje stopy. A nyní se dostaneme k další funkcionalitě a tou je editace. Já si tady vypnu sledování, protože teď to úplně nemá význam a přejdeme do mapy pasport městského vybavení. Když si mapu otevřu, tak se automaticky objevíme na místě, kde se nacházíme. Než se pustíme do sběru dat, podíváme se, co vlastně máme ke sběru připraveno. Můžeme vypnout vrstvy mapových poznámek a pak tu máme jednu vrstvu pasportu městského vybavení. Aby jsme se podívali, co ta vrstva vlastně obsahuje, podíváme se do legendy, zase přes to hamburgerové menu. A vidíme, že ta vrstva obsahuje 4 typy. Je to lampa, lavička, odpadkový koš a strom. A sběr dat mohu zahájit tím, že kliknu na tlačítko plus. Obecně, ještě než začnu sbírat, bych chtěl zdůraznit to, že když se podíváte na to grafické rozhraní, tak to grafické rozhraní je vlastně úplně stejné, jako jsme to měli u těch needitovatelných map, to znamená toho Rujanu. Nicméně zde nám přibylo ještě tlačítko plus, které stisknu a které slouží právě pro sběr dat. Abych se dostal na všechny prvky, trochu si to mohu popotáhnout a vidím, že strom, který bych chtěl například sbírat, je až dole. Nicméně vyberu strom, kliknu na něj a řeknu mapě, že chci přidat bod. Tak, bod se dá do mapy tam, kde aktuálně jsem. A já se teď podívám, můžu si tady vyplnit atributy. Pro ten strom je asi jediný odpovídající atribut průměr kmene stromu. Jak vidíte, jsou zde i další atributy, jako naplněnost koše, stav lavičky a podobně. Ty mohu vyplňovat také, a ty samozřejmě ke stromu nemají žádnou relevanci. Jak se tohoto problému zbavit, to si řekneme za chvíli, jak my budeme pracovat v té webové části aplikace. Tak, protože vidíte, že ta poloha se neustále posouvá, tak vy vlastně v tuhle chvíli jsme ještě vůbec žádná data na server neodeslali. My v tuhletu chvíli data máme pouze uložená na zařízení a pokud já jim chci například změnit polohu nebo atribut, tak stačí tu atribut vyplnit na třeba 35 a nastavit tu správnou polohu a stisknout aktualizovat bod. Nakonec to nemusí být strom, a může to být pouze lampa. Vidíte, ta změna se provádí automaticky a tím stisknutím tlačítka aktualizovat bod vlastně dostaneme tu aktualizaci. Jakmile chci data odeslat na server, musím proto teprve zmáčknout tlačítko odeslat. V tuto chvíli se teprve ta změna odešle na server a zapíše se do té feature služby. Pokud bych chtěl editovat už existující prvek, například tento strom, tak na něj kliknu a nejprve zde vidím jeho atributy. Vidíte, to je taková klasická atributová tabulka. Ale níže, pokud se dostanete v tom menu potažením, tak zde máte možnosti, jak upravit, kde se opět dostanete do toho editačního menu, tak nebude to 45, ale 35 a 45. A opět můžete bod aktualizovat, stejně tak jako aktualizovat mu polohu a stisknutím odeslat změnu a odešlete. Samozřejmě i u těchto bodů máme kontextové menu, kde můžeme bod mazat, kopírovat, sbírat na tomto místě další body, a nebo se k tomu bodu navigovat pomocí navigace, pracovat s kompasem a podobně. Takže to byla jedna z možností, jak můžeme sbírat data. Druhou možností je sběr dat například na místech, na kterých se právě nenacházíme. Proto já zde využiji
předpřipravené záložky. Mám tu, jak už jsem ukazoval, bod KCP, který mě aplikace přiblíží. Tak a buď to jsem mohl sbírat hned na tom oblíbeném bodě, nebo si do mapy kliknu, vyvolám si špendlík a opět mohu pomocí kontextového menu začít sbírat pomocí tlačítka Sbírat zde. Pak už jednoduše vyberu typ, vyplním atributy a odešlu, že tam už ten postup je naprosto stejný. Pokud bych chtěl například přerušit práci v terénu a jít si třeba na oběd, tak mohu pomocí zase mapových poznámek si nakreslit šipku nebo linii se šipkou a s poznámkou skončil jsem zde. Tak. Uložit si vlastně tu mapovou poznámku na tom bodě. Takže to by byla možnost online editace. Potom můžeme samozřejmě editovat, pokud nám to mapa dovoluje, i v offline režimu. Vrátím-li se do přehledu map a kliknu na to kontextové menu, tak jak jsem zmiňoval, je tu možnost přidat offline oblast. Pokud na ní kliknu, objeví se mapa, nebo naše známá mapa, ve které si vyberu oblast, ve které chci offline oblast stahovat. Pokud si kliknu tady dole u oblasti 1 na měřítko, tak můžu vybrat měřítko, pro které se bude, nebo jak podrobná podkladová mapa se bude stahovat. Tlačítkem Načíst oblast zahájím stahování. Takto vytváříme lokální balíčky, určené pouze pro dané zařízení. Jak uvidíte za chvíli, mapové oblasti můžeme vytvářet i globálně pro všechny zařízení mapu využívající, a to z toho webového prostředí, z té webové aplikace. Oblasti můžeme zakládat více, můžeme je různě přejmenovávat, mazat a je nepotřeba myslet na to, že každá mapa může mít pouze 16 mapových oblastí. Oblast se nám stáhla, vidíme, že má necelých 5 MB. A když si kliknu na její menu, tak vidíte, že tady můžu vyhledat aktualizaci té dané oblasti, můžu oblast přejmenovávat a nebo, jak jsem zmiňoval, i mazat. Jakmile mapu přepnu nebo stáhnu, respektive vytvořím jí offline oblast, tak u té mapy vidíte tady dole pod tím názvem, že obsahuje offline oblasti. To znamená, že pokud já nyní si v tom přehledu mapy kliknu na danou položku, tak se nedostanu do té online mapy, ale vždycky na seznam těch oblastí, které si mohu otvírat a pracovat s nimi. Zde už mohu s nimi pracovat jako se standardními mapami. To znamená, opět mohu kliknout a tady je největší nebezpečí toho, že pokud vy použijete oblast na místě, kde se nenalézáte, tak se uživatel může velmi jednoduše ztratit. Tak, vrátím se nad oblast a použiju funkci připínáčku, takže já si v rámci připínáčku vytvořím tady bod, bude to odpadkový koš, který mají tady na střeše, nastavím, že ta je z poloviny plný, tak aktualizuji bod a bod odešlu. V tuto chvíli se bod neodeslal ještě přímo na server, ale zůstal v mezipaměti telefonu. Nicméně tady nahoře pod časovým údajem jsou dvě šipky, které signalizují synchronizaci. Když si ji rozkliknu, tak vidíte, že mám jednu nevyřešenou úpravu, a to je pasport. Pokud tuto změnu chci odeslat z té offline mapy na server a zároveň třeba přijmout jiné aktualizace od jiných uživatelů, tak stisknu tlačítko synchronizace. Samozřejmě mohu vyčkat na automatickou synchronizaci, ale jsem-li nedočkavý, nechce se mi čekat 15 minut, tak mohu provádět synchronizace tímto manuálním způsobem. Pokud si přenést mapu zpět do online režimu, tak musím odstranit offline oblasti. Jakmile mapa už žádné offline oblasti nemá, přepne se zpátky do online režimu, to znamená poznámka o offline mapách zmizí a pokud si ji otevřu, tak vidíte, že zase můžu pracovat v online režimu a v plném rozsahu. Zde bychom mohli skončit, ale ukázali jsme si teprve polovinu celého řešení. Povídání o webové části začneme v prezentaci.
Webová aplikace slouží pro přehlednější správu map. Díky ní můžeme velmi jednoduše nastavit, které mapy uvidíme v mobilní aplikaci. To si za chvíli ukážeme, je to velmi praktická funkcionalita. Mimo to také nabízí lepší funkcionalitu nebo lepší práci s atributy pomocí nastavování šablon a formulářů. Pokud byste si chtěli webovou aplikaci nyní vyzkoušet, tak jen vězte, že je v současné chvíli k dnešnímu dni v beta verzi, ale pokud vše půjde podle plánu, tak již příští týden se dočkáme první finální verze v rámci ArcGIS Online aktualizace. A jak už jsme zmiňovali, na začátku aplikaci nalezneme v rámci ArcGIS Online a na Portal for ArcGIS 10.8.1 ji bude možné doinstalovat. Od té verze 10.9 by měla být součástí nebo integrální součástí daného řešení. Ale pojďme se na ní podívat přímo do prohlížeče. Tak, tady vidíte základní nabídku Field Maps. Jenom jsem zapomněl ještě ukázat ten postup, jak se vlastně do té aplikace dostaneme. Když si klikneme nebo otevřeme si základní okno naší organizace, tak vedle uživatelského jména je vždycky menu 9 teček nebo hamburger menu, kde vidíte všechny dostupné aplikace v rámci vaší organizace. Jednou z nich je i právě Field Maps. Field Maps se otevře s přehledem map, které vidíte v rámci zařízení. Není to tak, že bych měl v rámci celého svého obsahu pouze 3 mapy. Těch map mám daleko víc, vidíte, že jich tady mám 23, mám dalších 23 aplikací. A tyto aplikace, tyto mapy jsou skryty, fyzicky existují, ale před mapou jsou skryty. Pokud bych například já chtěl schovat mapy časovou řadu nočního osvětlení a RUJA nad ortofotem, se kterou jsme pracovali, tak je jednoduše vyberu a schovám. Pokud se nyní vrátíme do mobilního zařízení, tady zaktualizujeme mapy, tak vidíte, že už tady máme jako mapu pouze pasport městského vybavení a offline balíčky, které zde mám předpřipraveny, respektive otevřený v mých mapách. Takže ty mapy opravdu zmizely, z té mobilní aplikace. Můžeme se vrátit do webového prohlížeče. Já jen doplním, že tato funkcionalita je opravdu užitečná pro správu, to znamená, nebudete mít přehršel map v té aplikaci, abyste museli najít tu správnou, se kterou chcete pracovat, a můžete si toto velmi elegantně takto omezit. Pokud si rozklikneme konkrétní mapu, tak na začátku jsou tady na té úvodní stránce, jsou tu úvodní informace, jméno mapy, tvůrce, doba aktualizace, nějaký sumář, pak samozřejmě ještě jednou možnost zobrazit, schovat tu danou mapu v té mobilní aplikaci a pak pro mě poměrně zásadní informace je, jak je na tom ta mapa ve vztahu k offline režimu. Tato mapa má offline režim povolený. Pokud se ale podíváme na RUJA nad ortofotem, jsem neměl ještě tu položku aktualizovanou, si ji najdeme tady, RUJA nad ortofotem a otevřu si ji, tak vidíte, že tato mapa má offline režim zakázaný. Zvídavý uživatel by samozřejmě chtěl vědět, proč. Proto se podíváme do offline sekce. V té offline sekci je sekce, nebo ta hlavní část je takzvaný content, obsah. V obsahu vidíte, jaké vrstvy mapa obsahuje. Obsahuje basemapu ortofoto od zeměměřického úřadu. Tam má povolený, nebo respektive splňuje podmínky pro offline režim, takže má zelenou fajfku, ale jako referenční vrstva je zde prohlížecí služba RUJAN, také od zeměměřického úřadu. A jako každá jiná mapová služba, ta samozřejmě není podporovaná v offline režimu, takže proto tady máme ten křížek a celá mapa tedy nesplňuje podmínky pro offline režim. Když se podíváme do mapy pasportu městského vybavení, do té offline sekce, tak v sekci content vidíme zase 2 vrstvy, podkladovou mapu, stejně jako v případě té minulé offline režim splňuje. A stejně tak jako editovatelná vrstva pasporty městského vybavení, což je feature služba, která má povolenou jak editaci, proto je v editovatelných vrstvách, tak i synchronizaci. Proto tedy
i zelená fajka u této vrstvy, co se týče offline režimu. V rámci této sekce potom mohu offline režim ještě explicitně zakázat, případně povolit, což se může občas hodit. A pak zde mohu nastavovat offline balíčky, takzvané globální. My jsme si ukázali před chvílí tvorbu těch lokálních na těch zařízeních. A tady ještě možnost vytvořit globální, to znamená pro celou mapu a pro všechny uživatele té mapy. Vytvoření oblasti je možné buď to jednoduše pomocí klasického nějakého obdélníku, anebo vy můžete kreslit pomocí nepravidelného polygonu. Takže opět nemusíte už se spoléhat na pravouhlé tvary. Dalším nastavením je název, píšu například oblast, a úroveň přiblížení, pro kterou budu balíček vytvářet. Poslední variantou, poslední možností nastavení je periodicita aktualizací toho balíčku. To znamená, nemusíte se obávat, pokud ten balíček se bude, nebo ta podkladová data se mění čas od času, to znamená, vy si můžete nastavit, jak často se ten balíček automaticky aktualizuje a následně nabídne uživateli zařízení. Potom jsem stisknul tlačítko pro vytváření balíčku, který se nyní na pozadí vytvoří. Opět já těch oblastí mohu vytvářet víc. Nyní si spokojíme tedy s jednou. Když se podívám, co ta oblast obsahuje, tak vidíte, že obsahuje nějakou repliku té feature služby a nyní ještě čekáme na vytvoření podkladové mapy. Jakmile se ta podkladová mapa vytvoří, tak nám opět se to stavem dá vědět. Tak, vidíte, informace o vytváření zmizela, to znamená, nyní tady mám jak podkladovou mapu v ortofoto, tak i tu repliku. Každá replika nebo každý balíček má svoje zase další menu, kde mohu mapu, případně tu oblast upravovat, nechat ji znova vytvořit, případně odstraňovat. Některé možnosti je možné provádět i z této sekce, to znamená, já například odsud mohu offline balíček odstranit. Další funkce, které zde můžeme nastavovat, je chování aktualizací. Jak jsem zmiňoval, při té synchronizaci se nejenom data odesílají na server, ale my zde můžeme nastavit, jakým způsobem se budou i z toho serveru vztahovat k nám. To znamená, pokud někdo změní data například ve své offline oblasti, tak aby jsme ty aktualizace dostali také, tak můžeme nastavit, že zařízení bude dostat aktualizace pro prvky a přílohy. Případně můžeme pro ušetření nějakých dat teda nastavit, aby se aktualizovaly pouze prvky, nikoliv přílohy, anebo chceme šetřit data úplně a nechceme, aby se vůbec nějaké aktualizace k nám dostávaly. Stejně nastavení mohu nastavit pro read-only prvky. Ty read-only prvky jsou zajímavé v tom, nebo respektive použitelné v tom, jak jsme zmiňovali, vy vlastně nedostanete do offline režimu podkladovou nebo jinou mapovou službu. Abyste měli kontext v mapě, tak se často používá jiná feature služba, která ale má vypnutou editaci, ale zároveň má povolenou synchronizaci. To znamená, i když je to feature služba, tak ji editovat nemůžete, ale můžete ji stáhnout do offline režimu a ta se potom chová právě jako read-only prvek. Poslední možností, co je zde možná nastavit, je práce s base mapami, tedy podkladovými mapami. Zda při každé vytvoření balíčku použijete nebo vytvoříte také podkladovou mapu, nebo zda na zařízení už je ten balíček nainstalovan nebo stažen a vy jej pouze využijete. Jako v každé webové aplikaci ani zde nechybí možnost sdílet danou mapu, respektive upravit její nastavení sdílení. My se vrátíme do obsahu té mapy a podíváme se na další novinky. Podíváme se na správu šablon. Když jsem sbíral ten strom, tak tam vlastně byly dva problémy. Jeden z nich byl, že ten strom byl úplně dole, to znamená, abych si sebral strom, tak jsem musel rolovat úplně dolů a kdyby mým prioritním prvkem byly právě stromy, tak bych pokaždé musel sjíždět dolů. Toto můžu velmi elegantně upravit tím, že ten strom v té šabloně přesunu nahoru, to znamená, ho budu mít první ráně a budu se k němu moci rychleji dostat. Další možností, co zde mohu dělat, je vytvářet pro určitý prvek více šablon.
Já si tady vytvořím 2 stromy a ty si pojmenuji. Ten první se bude jmenovat strom do 30 cm. Tak víte, jak jsem tomu stromu vlastně přidělával nějaký atribut průměru kmene. A druhý bude do 50 cm. Tak, proč to takhle nastavuji? Já kromě toho, že si můžu ty šablony různě reorganizovat, mohu si je tady kopírovat, přejmenovávat, tak já jim mohu nastavovat výchozí hodnoty, default values. To znamená, že já pro strom do 50 cm nastavím průměr kmene stromu 50 a stromu do 30 cm 30. Tím opět mohu zrychlit sběr dat pomocí mobilního zařízení, protože okolo těch stromů mohu jenom chodit a pokud mě nezajímá přesný ten průměr kmene a chci jenom ho nějakým způsobem kategorizovat, tak mohu prostě využít té předpřipravené šablony a těch předpřipravených hodnot. Nyní šablonu uložím a podíváme se zpátky do mobilní aplikace, kde si mapu znovu načtu, abych načetl změny. A pokud nyní budu sbírat stromy, tak vidíte, že tady mám ty stromy opravdu oba dva. A mám je hlavně na té vrchní pozici. Takže pokud budu chtít sbírat strom do 30 cm, tak je to typ prvku je strom a průměr kmene stromu je ta předpřipravená hodnota 30. Pokud bych chtěl sbírat strom do 50 cm, tak ta situace je úplně stejná, to znamená, opět je to typ strom, ale má předpřipravený atribut 50 cm. Ale stále tady mě trápí ty ostatní atributy, jako naplněnost koše, stav lavičky a podobně. Jak se s nimi vypořádat, aby jsme si ulehčili práci, respektive aby nám tam nepřekáželi, se podíváme nyní. A k tomu se opět přepneme do webového rozhraní a přejdeme do sekce formulářů. Sekce formulářů, opět relativně nová funkcionalita v rámci Field Maps. Vy si zde nastavujete, jaké atributy vlastně chcete v té aplikaci vidět. Buď to si ty atributy jednoduše pomocí drag and drop natáhnete v tom pořadí, jakém potřebujete. Případně si můžete rovnou celé nastavení pop-upu převést do formuláře. Jenom aby nevznikla nějaká mýlka, formuláře nemají vůbec nějakou ambici nahrazovat formuláře v Survey raz, 2, 3, a tyhle formuláře slouží spíš jenom pro usnadnění a nějakou optimalizaci práce s atributy. Ty jednotlivé atributy mohu dělit do sekcí, do skupin. Takže si tady udělám skupinu 1, kterou nazvu městské vybavení. A ještě si dodáme skupinu 2. A skupina 2 se bude jmenovat příroda. A ještě samozřejmě můžu nějakým způsobem reorganizovat. Tak, naplněnost koše, takže atributy týkající se košů, lamp a laviček přesunu do městského vybavení. A atribut ohledně průměru kmene stromu dám do sekce příroda. Formulář uložím, čekáme na uložení a přepneme se do mobilní aplikace. Tak, znovu načtu mapu, abych si ji aktualizoval. A teď, když stisknu tlačítko plus, tak vyberu strom, tak vidíte, že tady mám 2 skupiny, příroda a městské vybavení. Obě 2 ty skupiny můžu minimalizovat, takže si můžu zobrazit jenom ty atributy, které potřebuji. Ale přece jenom pokud někdo by atributy neminimalizoval, tak opět mohu ty lavičky, koše a lampy vyplňovat, i když by se to k tomu stromu samozřejmě nehodilo. K tomu se váže poslední funkcionalita, kterou bych vám chtěl ukázat. Vrátíme se opět do webového prohlížeče. A když se podívám buď to na skupinu nebo na atribut, tak tady vidíte, že máte dvě zajímavé možnosti. Jedna z nich, a ta je teda vázaná pouze k atributům, je položka typu required, to znamená, vy můžete ten atribut označit jako povinný a můžete ho povolit, případně zakázat pro editaci. Takže ty lavičky,
koše a podobně bych mohl zakázat. Nicméně tím bych je zakázal úplně a pro atributy typu pro lavičku bych je prostě nemohl vyplnit, takže tím bych si nepomohl. Jak to ale vyřeším, je ta poslední možnost a to je podmínková viditelnost. Podmínková viditelnost je založena na jazyku Arcade. Jazyk Arcade nám říká, za jaké podmínky se daná skupina, případně atribut objeví. Já si tu podmínku napíšu tak, že využiju pole typ prvků, což jsou ty stromy, lavičky, lampy a koše. A protože tenhle typ je, nebo tenhle ten atribut je doménový, tak budu pracovat s doménovým popisem, s tím názvem té domény. Můžu pracovat samozřejmě s kódem, ale s tím popisem se mi bude pracovat. Takže ten výraz nastavím ve stylu, že pokud ten vybraný typ té domény bude mít hodnotu strom, tak se mi daná skupina zobrazí. Analogicky to udělám i pro to městské vybavení. Pokud bych samozřejmě žádné omezení nenastavil, tak by se mi ta skupina objevovala vždy. Tady jsem si s dovolením pomohl už předpřipraveným dotazem, který říká, že pokud je to ten typ odpadkový koš, lampa nebo lavička, tak se mi vrací hodnota true, tedy zobraz mi tu skupinu, a pokud by to bylo něco jiného, tak mi tu skupinu neukazuji. Potvrdíme, uložíme formulář a jakmile se uloží, tak se opět můžeme přepnout do mobilního zařízení. Mapu znovu načtu, abych načetl aktualizace. A teď pokud začnu vytvářet body, vyberu si strom, tak vidíte, že u toho stromu mám pouze skupinu příroda. Už tam není nic jiného, takže pokud budu sbírat stromy, tak už se nemůžu splést v tom smyslu, že bych tam napsal třeba stav lavičky. Prostě u stromu vyplním pouze strom. Stejně tak, pokud to budu mít odpadkový koš, tak tam uvidím jenom ty atributy ze sekce městského vybavení. Takže zase například k odpadkovému koši nevyplním atribut co to bylo, průměr kmene. Samozřejmě takhle bych ty jednotlivé atributy mohl nastavovat dál. Tak, to by bylo vlastně i k té webové části a nyní se vrátíme zpátky do budoucnosti, do prezentace. V rámci prezentace se chci zmínit ještě o tom, jaká nás čeká budoucnost. Ta je, co se týče Field Maps, už celkem jasná. Dneska, když se podíváme, jak to bylo doteď, tak doteď jsme měli 5 samostatných aplikací. Kolektor, Explorer, Tracker, Workforce a Navigátor. 2. listopadu slavnostně vyšla první verze Field Maps a začala tak fáze 1. Ta fáze 1, jak jsme si právě teď ukázali, integrovala v sobě funkcionalitu stávajících aplikací Kolektor, Explorer a Tracker. Aplikace Workforce a Navigátor, které jsou v dalším plánu na začlenění, stále jsou mimo a stále jsou tedy samostatné. Nicméně v rámci roku 2021, pokud vše půjde podle plánu, tak se dočkáme nejdřív začlenění aplikace Workforce. A pokud nemáte s aplikací Workforce zkušenosti, určitě doporučuji k vyzkoušení. Je v základním setu Argis Online, případně Argis Enterprise. Je to aplikace pro řízení terénních pracovníků, kdy máte webovou část, která zahrnuje dispečera, který řídí a úkoluje terénní pracovníky, a potom tu mobilní část, kdy ten terénní pracovník dostává případně přijímá, odmítá úkoly od dispečera a následně potvrzuje jejich splnění. Takže určitě super aplikace pro správu terénních pracovníků. No a pokud se plán dodrží, tak na konci roku 2021 by do Field Maps měl být zaintegrován i navigátor. Navigátor je navigace, se kterou můžete navigace platformy Esri, se kterou můžete se lépe navigovat jak k adresám, tak například i k jednotlivým prvkům, které v té mapě máte. Tam záleží, jak ten navigátor, tu navigaci máte nastavenou.
Co se týče dalších oblíbených aplikací, jako je Survey, Raz2, 3 a Quick Capture, tak u nich zatím v plánu jakákoliv integrace není a ty tak zůstanou samostatné. I tak si myslím, že Filmmaps má nakročeno stát se velmi komplexní aplikací. Já doufám, že vás aspoň trochu nadchlo a že si toto nové řešení určitě budete chtít vyzkoušet. Filmmaps se budeme určitě věnovat i my, takže sledujte naše sociální sítě, sledujte Geonet, kde máme speciální českou skupinu Czegis, a také hlavně náš nový blog na stránkách blog.argdata.cz. Další informace bude vydávat také Esri, a to na svém Argis blogu. Bohužel čas se naplnil a pokud byste měli jakékoliv dotazy, napište mi je prosím na můj mail vholubec@argdata.cz. Toto je z naší letošní konference opravdu vše. Za celý náš tým bych vám chtěl hrozně poděkovat, že jste se naší historicky první online konference účastnili. My všichni se tady budeme těšit na setkání, které, jak doufám, už v tom příštím roce nebude v online světě, ale v tom světě skutečném. Takže ještě jednou vám všem děkuji, přeji hezký den a nashledanou.